autem a je to tam strašně možná. Jo, je to takový křivolaky, takže jestli, aby jenom dneska někdo nespadl. Tak jak chceš a to je... A nebo můžeme jít normálně po silnici, s tím, že na zastávce se sednou, jenom to přejdeme, kousíček a už zase jsme normálně u Řečan už. No, tak asi po té silnici, když už jedeme po silnici, tak to nějak zvládneme. Tak třeba tam to fakt nebylo nějaký... Když pojedeme jak teďka, tak to jsme jeli úplně v pohodě v pelotonu. Je to tak. No, takže tam jenom přejdeme, tam je takový trochu provozu víc, ale to v pohodě přejdeme. Tak, jdeme. Hugo, máš Ferrari? Co? Máš Ferrari? Ferrari nemá.